Hezký den. Já jsem pro dnešek vybrala otázku, o které vím, že hýbe světem mnoha manželů. Současně je to téma, o kterém se příliš nemluví, takže ti, kterých se týká, se mohou domnívat, že pouze oni řeší něco takového. Ale je to velmi důležitá otázka, velmi důležité téma a já rovnou skočím k tématu a přečtu vám otázku Martina. Dobrý den, paní Palečková, obracím se na vás s dotazem kvůli sexuálnímu nesouladu v manželství. Jsem se svou ženou již od 22 let a od roku 2008 jsme manžele, máme 5letého syna. Bohužel posledních 10 měsíců se sex vytratil z našeho života. Ještě chci podotknout, že žena trpí endometriózou a v červnu jí byl diagnostikován přechod. Snažím se být k ženě milý a pozorný a pomáhat jí, ale bohužel ohledně sexu jsem strašně hr. Už bohužel nemohu ovládat své emoce. Jinak, co se týká vztahu, nám vše klape, s rodinou jsem trávil krásnou dovolenou i výlety. Nevím, jak tuto situaci řešit, ačkoliv jsem studoval psychologii. Nechci úplně rezignovat a cítím se frustrovaný. Žena mě stále přitahuje a situaci nechci řešit mileneckým vztahem, protože bych zničil vše, co jsme společně budovali. Někdy mi to ovšem prolítne hlavou. Manželku ale moc miluji. Moc děkuji za váš náhled do situace. Já moc děkuji za ten dotaz a i otevřenost, se kterou je vše popisováno. A určitě souhlasím, že milenecký vztah by byl velmi špatným řešením, protože je to něco, co opravdu dokáže ustát málo který vztah a zpravidla to vnáší hodně bolesti. Ovšem, jsou věci, které dělat lze. A myslím si, že tohle téma dříve nebo později řeší velká část partnerů. Ať už k tomu ústupu intimního života dochází vlivem příchodu dítěte, což tady tak ještě úplně nebylo, nebo zkrátka z mnoha dalších důvodů, kdy může být nějaká stresová životní situace, nebo může dojít k určitému emočnímu uzavření v tom vztahu samotném, nebo to může být nějaká zdravotní situace, která uzavře jednoho či druhého partnera tomu tělesnému prožívání. A ať už je to cokoliv, tak dříve nebo později bývá důležité a raději spíš dříve podívat se na to, jakým způsobem udržet ten intimní život při životě. Pokud tedy nemáme situaci, že by oběma vyhovovalo, že intimně nežijí, ale řeknou si, nám je spolu krásně, máme super přátelství a ten sex, on pro nás v životě důležitý není. A pokud byste to tak měli a byla to vaše situace, tak já bych řekla, OK, když se máte rádi, je vám spolu hezky a nikomu nic nechybí, tak nic neřešte. Ale pokud jeden partner intimní život nechce a druhý po něm touží, tak je to něco, čemu je potřeba se věnovat a nacházet způsoby, jak tu intimitu vnést do života. Určitě, co stojí za zdůraznění, že tenhle vztah má dlouhou historii, je tam dlouhé spolužití, je to krásný vztah, kde většina těch vztahových rovin nádherně funguje, je tam láska, je tam přátelství, je tam dítě, a samozřejmě nikdo by takový vztah nechtěl obětovat jen tak snadno. A co já bych doporučila jako první věc, uvědomit si, a teď já vím, že mě může poslouchat nejenom ten, kdo se ptal, ale samozřejmě i řada dalších, kteří mají podobné téma, ať už v roli toho, komu intimní život chybí, kdo po něm touží, anebo v roli toho, kdo do intimního života aktuálně není otevřený a neví jak. Jo? Vím, že jedna z otázek žen, co se mě ptali v poslední době, byla, co mám dělat, nezvlhnu při sexu, moje tělo reaguje jinak, v přechodu ještě ani nejsem, ale jsem uzavřená. Se podívám, možná tu otázku mám zrovna tady, když jsem si na ní vzpomněla, tak ji přečtu. Myslím si, že to je ono.
Mm-hmm. To je podobný dotaz, jiný, ale podobný v něčem. S partnerem jsme teprve rok a půl a občas se kvůli něčemu chytneme, ale v zásadě jsme šťastní a milujeme se. Problém je v intimní oblasti. Nevím, jestli je to tím, že jsem příliš v hlavě. Ale poslední dobou, pár měsíců, se nedokážu vzrušit, abych byla dostatečně zvlhčená a připravená k milování. Přítel je hodný, moc se snaží uspokojit mě a nespěchat na mě, prodloužit předehru, aby vůbec mohlo dojít k pohlavnímu styku. Nevím, co se se mnou stalo. Nikdy v minulosti jsem takové pocity sucha nezažívala. Dříve jsem naopak byla vždycky vlhká a řekla bych, že až příliš, už po pár polipcích. A takže to by mohla být situace na té druhé straně, když je to dotaz od jiné ženy. A tahle otázka, kterou jsem právě přečetla, s tou první nesouvisí. Nicméně je to něco, co se může dít pro toho partnera, který je intimitě uzavřený. I když v daném případě ta žena se chce otevřít do milování a neví jak. A já bych doporučila několik věcí, jak k tomu přistoupit. A sice zaprvé bych doporučila oběma partnerům, aby si zkrátka sedli a popovídali si o tom, že ten intimní život pro něj je důležitý, popovídali si o tom, proč to, co prožívá jeden a druhý partner. A na to doporučuji vzít si čas, vzít si klid a udělat to formou, kdy aktivně nasloucháme. A k tomu je užitečné zopakovat, co jsem právě slyšela. Takže když mluví ten můj partner a něco říká, tak já se soustředím, nepřerušuju to a když domluví, tak řeknu, takže jestli jsem tomu dobře rozuměla, říkal si, že. A pak se ty role mění a mluvila bych já o svých pocitech a zase on pak zopakuje, co slyšel. Když tímhle způsobem mluvíme, tak je důležité mluvit o sobě, takže ten, kdo mluví, mluví o sobě, o svém prožívání. Snažíme se nemít tam výroky typu ty vždycky, ty nikdy, kvůli tobě a tak dále, ale mluvit opravdu o tom, co prožívám, jak se cítím v sobě, ve svém těle, v každodenním životě. A to je to, co ten druhý partner opakuje. A současně je důležité mluvit o svých přáních. A víc než o tom, co nefunguje, mluvit o tom, co bychom si přáli. Jo? Takže tam nejsou výroky typu, když ty jsi takovej a ty jsi maková, ale přál bych si nebo potřebovala bych, aby. A vlastně tam můžete vytvořit takovou vizi toho, co byste si přáli. A můžete mluvit i o tom, co byste si přáli po sobě. Třeba Martin, když psal, já vím, že jsem moc hr, tak by mluvil o tom, že například přál bych si, abych byl klidnější, ale mám hodně silné pocity a tak dále. Nebo ta žena by mohla napsat nebo říct, přála bych si, abych byla víc připravená, víc otevřená, ale moje tělo, jak kdybych vypnula a necítím ho a jsem odpojená a sama si s tím nevím rady. Jo? Takže takový otevřený rozhovor, kde se ukážeme jeden druhému i ve své zranitelnosti, i s tou bezradností, která k dané situaci patří. A když spolu tímhle způsobem mluvíte, nesnažte se tu situaci vyřešit. Tenhle typ mluvení a aktivního naslouchání je proto, abyste jeden druhému více porozuměli, abyste se jeden druhému přiblížili. A když byste se v tom rozhovoru hned snažili najít řešení, tak vás to bude oddalovat od toho porozumění. Tak zkrátka jeden druhého tak dobře neuslyšíte, protože se budete zaměřovat na to, co s tím. Jo? Takže vy nechcete přijít na to, co s tím, ale chcete v danou chvíli porozumět a současně chcete umožnit svému partnerovi, aby nahlédl do toho vašeho života, do vašich pocitů, do vašeho prožívání. Skrze tenhle typ komunikace se hodně můžete přiblížit jeden druhému, vaše srdce se mohou víc otevřít a je to důležitá základna, protože když spolu přestaneme mít intimní život a minimálně jednoho partnera to trápí, tak to samozřejmě vytváří ve vztahu odstup,
frustraci, pocity, že mě ten druhý nemiluje a může tam vznikat řada domněnek a zranění a uzavírání se. A tenhle způsob rozhovoru trošku pomáhá narovnat a léčit ta nedorozumění a domněnky. A znovu opakuju, když mluvím, to znamená ten partner, který mluví, ukažte tomu druhému svou nahou duši. Ukažte se ve své bezradnosti, zranitelnosti, mluvte o sobě a o svých pocitech a potom naslouchejte svému partnerovi, co se děje pro něj nebo pro ní. A to naslouchání se ohromně prohloubí tím, že budete opakovat jeden a druhý, co jste slyšeli. To je základ. To bylo za prvé. A za druhé bych doporučila, abyste trošku změnili perspektivu na sex. Abyste změnili perspektivu na milování. A mnoha párům zásadním způsobem pomůže, když se přestanou zaměřovat na vzrušení a začnou se zaměřovat na prožitek v těle a vytvoření intimity, vytvoření kontaktu jeden s druhým. Protože intimitu, kontakt, otevřené srdce, lásku můžeme vytvářet jeden s druhým skrze tělo, aniž bychom byli vzrušení. A to, co tam dělá neplechu a pocit odstrčení nebo nechuti, je právě to, kdy se hodně zaměřujeme na to, že jeden či druhý by měl být vzrušený. Takže zkuste si představit milování, kde neusilujete o vzrušení. Pro mnoho lidí, kteří se s tímhle konceptem setkávají poprvé, je to úplně jako co? Jako sex bez vzrušení? Jak to vůbec může fungovat? Jo? Ale potřebovala bych o něco víc času, abych vás zasvětila do všech těch detailů. A abych to zkrátila, tak jenom zmíním ten základ. Vy se soustředíte na to, že jeden s druhým jste, že vnímáte jeden druhého, že cítíte jeden druhého, ať už tam zrušení je nebo není. A teď, když máme tu situaci, že jeden partner už je úplně v přetlaku, jen vybouchnout a ten druhý je odpojený, zavřený, tělo nespolupracuje tak, jak bychom si přáli, tak jak vlastně pracovat tady s tou nerovnováhou, ke které dochází. A já bych doporučila zapojit do toho intimního života masáže, kdy skrze dotek jeden druhému dodáme to, co potřebuje. Takže například, pokud žena je uzavřená do intimního života, není připravená, intimní styk je pro ní nezajímavý nebo dokonce třeba bolestivý, tak se můžeme domluvit, že jí partner dává takové doteky, které jí dělají dobře. A ona si řekne třeba, já bych chtěla bych hladit ve vlasech, chtěla bych namasírovat chodidla, teď bych chtěla, abys mě jenom obejmul a držel a pak, abys mi masíroval, nebo spíš než masíroval, hladil ruce a aby si mě hladil po tvářích a na šíji. A zkrátka vykomunikujete svoje potřeby. Taky může být užitečné, že to ten druhý zopakuje, co slyšel. Někdy sice dostáváme informace, ale slyšíme něco trošku jiného podle naší vlastní zkušenosti a máme tam zkrátka filtr. Takže si normálně nastavíte, jaký typ doteku si ten partner přeje prožívat. No a pak se role vymění a dotýkáme se toho druhého partnera, který třeba v daném případě může říct, víš, já bych si přál, aby si s láskou a pozorně namasírovala můj penis a zadek, abys mi namasírovala a může to být takový jako dynamický a rychlejší a zase partnerka se otevře, aby tímhle způsobem, tak jak muž touží, ona namasírovala jeho. Ty masáže jsou úžasné v tom, že nevyžadují zapojení celého našeho těla, což v určitých momentech může být pro jednoho nebo pro druhého náročné a ohromným způsobem nás dokáží dosytit. I když se vám třeba ze začátku do toho nemusí chtít, že budete říkat, já jsem unavená a tohle a tamto a čas nemáme a všechno možné, tak zkuste si vytvořit třeba i jenom kratší časový rámec, třeba 10 minut, kdy
jeden partner se naplno věnuje tomu druhému a pak si vyměníte role. Protože skrze těch 10 minut vy se můžete začít sytit tím, co potřebujete. Tím, co jeden a druhý potřebuje. A to, že přijde řada na každého, vnáší do situace takový klid, jakože ano, já se ti teď budu věnovat, protože ty se pak budeš věnovat mně. A ta situace je mnohem jasnější a čistější, než když, řekněme, já jsem ten, kdo potřebuje intimní život a moje partnerka, když by byla muž, moje partnerka nechce, tak jakým způsobem to navleču, jak to udělám, jo, tak se zkusím přiblížit nějak nenápadně, aby něco, a ona už to cítí, že něco chci, tak mě odmítá, jo. Takže nastavte si tam větší jasnost o tom, co se bude dít, nebude dít. A ten záměr je, abyste vyživili svá těla navzájem tím, co to které tělo potřebuje. A díky tomu vy můžete postupně prohlubovat váš kontakt, váš intimní kontakt. Protože když jeden druhého obdaruje něčím, co je příjemné, po čem to tělo touží, co mu dělá dobře, tak vznikají příjemné pocity, vzniká radost. Jo? A zase ta radost je sdílená, takže ve výsledku i ten, kdo dával dotek, má radost, že mohl obdarovat toho partnera, který se třeba víc uvolnil a má víc energie a víc radosti v sobě. Doporučuji tohle opravdu vyzkoušet. Nezůstat u teorie, nezůstat jenom u toho, že posloucháte, co já vám teďka říkám, ale opravdu si spolu sednout a vytvořit si ať už jedno nebo druhé, nebo nejlíp obojí, to znamená ten komunikační prostor, naslouchání, vyjadřování vlastních potřeb a vlastních pocitů a potom i tu tělesnou praxi, kdy jeden druhého obdarováváme tím, po čem jeden a druhý touží. A za třetí, pokud byste byli v takové úplně, řekněme, patové situaci nebo vyprahlé situaci, kdy mezi sebou máte velký odstup nebo jako velkou nechuť vůbec cokoliv dělat, tak pro někoho může být dobrá cesta i to, že vlastně tu touhu po určitém typu doteku nebo výživě pro to tělo si naplníte v profesionální masáži, kdy třeba žena může dostávat to, čemu u nás v Arkája říkáme umění doteku, což je neintimní masáž, která je ale velmi láskyplná, vyživující, pozorná. A vlastně to tělo jako dostane, po čem touží. Jo? Že třeba váš muž se vám nedokáže věnovat 2 hodiny v kuse s plnou pozorností, protože na to není cvičený, není zvyklý, neví úplně, jak se toho těla dotýkat, nedokáže se tak navnímat. A to, že mě někdo cizí namasíruje tím jako jasným, čistým, profesionálním způsobem, tak to tělo se dokáže uvolnit a vyživit. A zrovna tak lze využít i profesionální intimní masáže, kde může dojít k tomu, že to tělo zase dostane přesně to, po čem potřebuje a zbaví se určitého přetlaku a dostane se tam to přijetí, protože ono, když se bavíme o disharmonii v intimním životě mezi partnery, tak je tam velmi bolavé téma nepřijetí. On či ona mě nepřijímá. Když mě odmítá partner či partnerka sexuálně, nemá mě rád. Jo? A vaše hlava třeba ví, jo, on mě má rád, jo, ona mě má ráda, my se máme rádi, ta láska tam je. Ovšem, když ta láska delší dobu neproudí skrze tělo, to tělo jak kdyby té lásce nevěří. Jo? My máme potřebu tu lásku prožívat i fyzicky, v každé buňce našeho těla. Nejenom jako koncept, nejenom jako porozumění, ano, my víme, my se máme rádi, ale to tělo chce tu lásku cítit. A jeden z nejsilnějších způsobů, jak cítit lásku a propojení, je právě skrze intimní kontakt. Proto když se s někým máme hodně rádi, tak se chceme potkat tak nejvíc, že v podstatě ty těla si chtějí vlézt jedno do druhého. Jo? A většina párů určitým způsobem strádá, když tam tenhle způsob láskyplného propojení delší dobu chybí. A
To jsou moje doporučení. Já vím, že téma, o kterém mluvím, není jednoduché, může být velmi bolavé pro ty, kterých se týká, ale současně to není téma, na kterém by vztah měl ztroskotat. A někdy, když vykročíte i třeba jenom malými krůčky, tak můžete být překvapení, jak velké změny najednou mohou ve vašem vztahu nastat. A vy jste teď něco ode mě slyšeli a můžete si to představovat, jaký vliv by to mělo do vašeho vztahu, ale něco jiného je to opravdu udělat. A ve chvíli, kdy začnete zažívat to, jak se jeden druhému opět otevírá, nebo jak se cítíte najednou obdarování od partnera, nebo od partnerky, jeho či její pozorností a láskou, tak to jsou momenty, kdy cítíte, že ten vztah je živý, kdy cítíte tu lásku každou buňkou svého těla. A to, co vám říkám, není jenom teorie. Je to něco, co jsem mohla mnohokrát pozorovat na stovkách párů. A říkám vám to proto, že pokud vy se nacházíte v té situaci určité disharmonie, vyprahlosti, frustrace, máte pocit, že jste ve slepé uličce, tak mi věřte, že už jsem potkala spoustu manželů, dvojic, partnerů, kteří byli v podobné situaci a kteří, když nezůstali pouze u přemýšlení, ale začali i něco dělat se svým tělem, tak najednou objevovali, že i ta těla se milují, že nachází nové způsoby, jak být v kontaktu, jak vytvářet lásku a často i mnohem silnějším způsobem, než kdy spolu předtím vůbec zažili. A pokud jste hodně zvědaví a máte i chuť něco zkusit, tak to je zkušenost, která se ohromným způsobem posiluje právě na kurzech pro páry, retreat pro páry, což je zpravidla víkendový seminář, kde vy během víkendu prožijete spolu s partnerem celý vesmír zkušeností, kdy se posiluje partnerská komunikace, kdy se posilují emoce, jak zacházet s pocity ve vztahu, které mohou být velmi silné, a jak pracovat i s těmi nevyjádřenými pocity, nebo to, kde vzniká nedorozumění, a i jak se otevřít do skutečné intimity. To znamená jenom v tom smyslu, vzrušujeme se a vyvrcholíme a je to fajn, ale jak prožít něco, co je ještě takové jako hlubší a víc výživné. Pokud vás toto video inspirovalo a je to něco, co můžete použít do svého života, tak vám doporučuji, začněte co nejdřív, i kdyby to měly být malé krůčky, malá komunikace, malá výměna masáže. A pokud jste více motivovaní, přijďte na kurz a podívejte se víc na můj web denisapalečková.cz, kde najdete další detaily. Můžete se podívat i na další videa, která mám buď to na Facebooku, anebo v přehlednější formě je pak najdete na mém YouTube kanále youtube.com/Denisa Ryha Palecková. A určitě sdílejte, pokud se o toto chcete podělit i se svými přáteli. A já se budu těšit zase na viděnou. Mějte se moc hezky.